Abych vás přivítal na vernisáži 8. a 9. stále expozice Národního technického muzea. Výstava, nebo spíše expozice, které dnes tady společně zahajujeme, jsou zasvěceny dvěma veličinám, které zcela ovlivňují náš život. Je to chemie a čas. Obě jsou pro nás určující. Obě zásadním způsobem často mění naše osudy a také naše konání. Vymysleli jsme expozici, kterou jsme nazvali Chemie kolem nás, která má vlastně mapovat, aby si zejména teda malé děti nebo pubertální děti, protože vy už to víte, od toho ranního nadechnutí, napětí, možná umytí, vyčištění zubů, najedení, to, že někam dojedou, na něco píšou, něco jí, něco dělají, na něčem kreslí a za to všechno, že vděčí chemikům. Ta expozice, až ji zhlédnete, je jiná ve všech možných, možná úplně ve všem. Takže například tam uvidíte úžasnou věc, desku ze skla, která byla součástí digestoře, na které pracoval pan profesor Holý. Já bych byl rád, aby tato expozice, tyto příležitosti zase nás vrátily tam, kde jsme byli a umožnili hlavně mladým lidem, abychom navázali na generace pánů profesorů Wichterleho, Hejrovského, Holého a tak dále. Já si myslím, že pro takovouhle příležitost se nejlépe hodí takový suchý a nudný, nejméně dvouhodinový projev, čtený z papírku. Jo, tak... První část expozice je věnována hodinám, které takzvaným elementárním časoměrným přístrojům, které vlastně vznikaly již od starověku, tedy od antických dob. Samozřejmě hlavní částí té expozice jsou mechanické hodiny a vyvrcholení této etapy představují vlastně nejpřesnější mechanické hodiny, které v přenosné formě představují námořní chronometry a ve formě jaksi stabilní jsou to potom astronomické kyvadlové hodiny, které byly používány k přesným astronomickým měřením ještě v polovině minulého století, tedy 20. You found.